There is a river of life flowing deep inside my soul. And when the weight of the world tries to drain me down, the waters, they make me whole. It's flowing deep, deep down. Oh, spring up a river of life, refresh my weary heart today. Rise up to the top and overflow. This river of life keeps me steady on my way. Flowing deep down, flowing deep down. Now there will come a day that I will thirst no more, when I leave this weary world behind. But until that day I will just reach down, fill my cup with the river of life. It's flowing deep, deep down. Oh, spring up a river of life, refresh my weary heart today. Rise up to the top and overflow. This river of life keeps me steady on my way. It's flowing deep down. It's flowing deep. Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté, dovolte, abych vás jménem mysliveckého sdružení Luka nad Jihlavou přivítal na dnešních svatohubertských slavnostech, které pro vás členové mysliveckého sdružení uspořádali za pomoci městyse Luka nad Jihlavou. V průběhu celého odpoledne se můžete projet na koních, můžete ochutnat naši výbornou mysliveckou kuchyni a na závěr celého odpoledne vám zahraje hudba. Je to staré plemeno, zhruba nějakých 500-600 let se používá k lovu. Jeho specialitou je práce hlavně jako v poli, takže při navětření zvěře dokáže ve stranovém postoji označit přesně místo, kde ta zvěř se nachází. Dneska to má velký význam, když zachraňujeme mladou zvěř při sečení pícnin, při vyhledávání srnčat a mladých zajíců nebo i hnízd važantí nebo kodobtví. Další plemeno, máme tady německého krátkořezatého ohaře. Je to rovněž staré plemeno, které se používá dlouhou dobu myslivosti. Je to ohař všestranný, který se hodí k jakékoliv činnosti myslivecké, pro práci v poli nebo v lese i ve vodě. Dále zde máme zástupce anglického šprengešpaněla s krásnou vůdkyní. Je to staré plemeno, používá se na vyhánění zvěře z houštin, převážně při lovech na drobnou zvěř. V současné době jsou velice oceněni i při naháňkách na spárkatou, na černou zvěř nebo i vysokou. Samozřejmě perfektně pracuje i ve vodě a má dobrou hlasitost na stopě. Teď by následovala ukázka výcviku psa. Pokusíme se, aby nám pejsek předvedl aport. Pull down znamená, že musí zalehnout a zůstat v klidu. Tak, dále vidíte, jak perfektně reaguje na povaly svého vůdce, čili na zapískání. Okamžitě mění směr podle toho, jak vůdce ukáže. Tak, výborně. Ještě uvidíme, jestli pěkně odevzdá. No, odevzdání proběhlo na 1. Výborné. Tak, ještě jednou, aby si pejsek trošku vyřádil. Taky hodná, pojď. Taky hodná.
Ano, děkuji, výborně. Teď bude následovat starý jelen. No, díky. Rozba jelena. Jelení mrmlání. Děkujeme, to byla ukázka jelena. No, díky. Tak, teď uslyšíme zajíce. Děkujem. Možná se vám tyto signály zdají trošku moc hlasité. Ano, v přírodě to není tak markantní jako tady přes zvukovou aparaturu, ale abyste si aspoň ukázali nebo uvědomili, co v té přírodě můžete slyšet. Mančo, já jsem se svezla na kočára. Nejsem různější, jen projíždím. Jsou movitější, já ti nabízím snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, napůl snách hledám, po kapsách čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídani v trávě. Dám podle klešců, tam je můj cíl. Dám na každý nápis, že jsem tu žil. Snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na ústách hledám, po kapsách čím zaplatím, dřív než se vytratím. Snídani v trávě.